Konec. A proto hrajeme píseň, kterou hrajeme vždycky na závěr. Já budu žít na věky. Kytarista Rostia Hejcma.
Přátelé, ještě jednu. Poslední. Přátelé, vydržte. Takže přátelé, úplně na závěr si dáme Valdemara Matušku a píseň, jeho píseň, prosím vás, klid. Jak malí kluci, fakt, já nevím teda. Ta písnička se jmenuje Eldorado. My jsme si tam trošku textu přidali. Tak pojďme na to.